Ahoj, děti. Dnes se pustíme do strany označené s plný kruh. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Aha. Slyšel se. Přečti řádky. Připravte si záložku nebo bílou pastelku, záložkou podložte první řádek nebo pastelkou si ukažte na první písmeno prvního řádku. Ano, odleva začínáme, děkuji. A společně přečteme. Jdeme na to. Jste připraveni? Fajn. Čtem. S. L. S. M S. M. Přečetli jsme první řádek, posuňte záložku Druhý, ke druhému řádku, nebo bílou pastelkou ukažte na začátek druhého řádku, začínáme odleva a znovu společně přečteme A S. L. E. M. S. A. S. E. Výborně. Společně jsme přečetli dva řádky, nyní přerušte video, tyto dva řádky přečtete samostatně a zase se vraťte, protože budeme ještě jednou procvičovat tady v interaktivním cvičení. Přerušte video a držím vám palce. Děkuji. Samostatně jste nyní přečetli oba dva řádky a jdeme procvičovat. Tak budou se znovu objevovat písmena, vy je přečtěte a já je budu pro kontrolu po vás opakovat. S. L S. M. S. M. S L E M S A S E S L S Dobře, to by stačilo. Výborně. Takže jsme si opravdu procvičili první cvičení a nyní by bylo dobré, abyste to ještě jednou někomu přečetli. Dejte se do práce.